Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás opět v podcastu Dva ve zdraví. Opět je tu se mnou můj milý kolega Honza Zahálka. Zdravím všechny. A dneska tady máme speciálního hosta a to je Emma, sexuální asistentka. Na začátek ještě řeknu, že když jsme si vybírali tato, toto téma, tak jsme věděli s Honzou, že to určitě pro nás nebude jednoduché téma, ale moc se na něj těšíme, a na úvod ještě uvedeme to, že Emu dneska tady nebudeme ukazovat na kameru z jasných důvodů. Každopádně půjdeme rovnou na věc. Takže dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den, děkuji za pozvání. A já nebudu zabrušovat kolem nějakých specifických otázek a rovnou se vás zeptám, jestli byste se dokázala představit, kdo jste a co děláte. Mm -hmm. Já jsem tedy sexuální asistentka Emma. Uh, sexuální asistenci se věnuji od roku 2021 uh, pod organizací Freja a zároveň um, jsem psychoterapeut a zároveň se teda věnuji i um, poskytování um, intimních služeb lidem i bez handicapu, to znamená uh, lidem zdravým. Mm -hmm. Je to služba, která umožňuje lidem Prožívat a naplňovat jejich sexualitu v případě, že nemají jinou možnost, jak ji prožívat. Mm -hmm. A je to um, služba poskytující vlastně nějakou péči, edukaci, mm. uh, možnost naplnění. A je to pochopitelně, hm, není to univerzální řešení pro každého, je to. Uh, Není to řešením, ale možností pro mm -hmm. lidi, kteří nemají možnost uh, svoji sexualitu naplňovat jiným způsobem. Mm -hmm. Jednoduše nebo zjednodušeně by se dalo i třeba říct, že je to služba pro lidi, kteří nejsou schopni využívat služeb sex biznesu, mm -hmm. protože jsou v nějaké zranitelné skupině. Mm -hmm. V rámci biznesu by mohlo dojít k nějakému jejich poškození, um, okradení. Uh -huh. Jasně, jasně. Prostě Rozumím. ta kombinace úplně, uh, opravdu spíš jako vyzývá k tomu, aby, aby ten člověk měl ještě něco navíc než k těch uh -huh. a měl nějaký teda asi vlastně psychologický zázemí, by se dalo říct, a nějaký speciální trénink, což asi jak, jako si u vás naplněno jako psychoterapeutka. Uh, tak, máme to speciální vzdělávání, všechny, všichni uh, jsme prošli kurzem u organizace Freji, Freja a zároveň se předpokládá nějaká jako osobnostní zralost. Všichni asistenti, asistentky jsou um, již v trochu vyšším věku, řekněme, uh -huh. nikdo není pod 35 a 35 uh -huh. let. Takže um, určitě je potřeba uh, být už nějakým způsobem jako vyspělý, um, srovnaný, vyrovnaný, mít srovnanou vlastní sexualitu. Uh -huh. Já bych se možná zeptal teď trošku osobnější otázku, jak vůbec jste se k tomu dostala, nebo jak vás zaujalo tady toto téma, že se tomu teďka věnujete a pomáháte těm lidem? Já jsem uh, sexuální asistenci sledovala už od roku 2015, když jsem zaznamenala v médiích teda ty četné reportáže a, a nějaký články a tak. A zaujalo mě to, protože já už jsem v té době měla zkušenosti uh, s prací s intimitou, mm -hmm. a, takže mi to bylo blízké, zajímalo mě to. Sama jsem vlastně do té doby toho uh, o tom moc nevěděla, uh, o, vůbec o sexualitě lidí s postižením, seniorů. Velice uh, mě to zaujalo. Zajímalo mě to až tak, že jsem uh, se potom... Uh, rozhodla uh, o sexuální asistenci a edukaci sexuálních asistentů uh, napsat diplomovou práci a posléze ještě teda v nějakém jako větším rozšíření uh, toho tématu rigorózní práci. Takže uh -huh. nejdřív jsem začala takhle jako teda teoretik uh -huh. a už jsem vlastně teda díky tomu nějak byla jako navázaná na freju uh -huh. a vlastně jsem věděla, že jakmile poběží další další běh uh, výcviků, že bych uh, ráda se ho zúčastnila. Mm -hmm. Takže tohle mě přivedlo k sexuální asistenci. Mm -hmm. Teď se zeptám možná, jak je tady ta práce pro vás třeba psychicky náročná? nebo hmm. Jo, je to, je to náročné. Je to psychicky náročné, byť teda zase na druhou stranu ta kompenzace té odměny, té zpětné vazby toho klienta je, je nádherná, je ohromná, je mm -hmm. naplňující, uh, protože ty zážitky, které umožňujeme, jsou opravdu jako mnohdy mimořádné. Uh -huh. uh, až jako hodně mimořádné. Takže to naplnění uh, tam je, ale zároveň je to psychická zátěž, uh, proto i uh, ta četnost nemůže být jako nějak jako velká. Uh -huh. uh, je to opravdu pro nás nějaká jako doplňková činnost, kdy třeba můžeme mít dvě asistence týdně, jo, jednu, jo. dvě. Jo, jo, jo. Uh -huh. Když se tady o tom bavíme, zeptám se, možná bychom mohli se pomalu, ale jistě dostat k těm mýtům ohledně o té sexuální asistence, s čím se třeba setkáváte, ať už třeba s veřejností, ale možná i třeba se samotnými klienty. Když se řekne sexuální asistence, jak se třeba vám klient ozve, co jsou takové ty typické mýty, typické věci, které třeba vy z vaší praxe jste někdy řešila. Hmm. Většinou klienti, když se ozývají, případně se ozývají jejich rodinní příslušníci nebo lidi, kteří o ně nějakým způsobem pečují, tak už většinou vědí, proč se ozývají a vědí, jakou službu vyhledávají. Takže tam se s nějakými mýty bych řekla nesetkáváme, uh, ale mýtu kolem sexuální asistence je spousta. Uh, je spoustu mítů kolem třeba vzdělávání hmm. našeho představy... Až usměvný, jakým mm. způsobem jsme jako vzdělávaní, že nás odvezou někam do nějakého domova a tam, tam nás nechali si třeba něco zkoušet na těch, na těch pacientech a podobně. No, Samozřejmě um, ten výcvik je uh, ryze teoretický. Mm -hmm. Jediné praktické dvě části, které v rámci toho výcviku byly, bylo uh, za pomoci organizace paraple, uh, nácvik, manipulace s člověkem. Na vozíku, mm -hmm. a, a pak jsme měli takový pěkný blok věnovaný masážím. Mm -hmm. Ale jinak ta příprava je opravdu jako ryze teoretická. A, pak teda, co se týče těch mítů, tak je určitě m, to, že m, lidi neznají rozdíl nebo neví, jaký je rozdíl mezi sexuální asistencí a prostitucí. Mm -hmm. Takže někdy to spojují nebo mají pocit, že je to totéž. A uh, vy to dokážete určitě nějak tak, výstížně nakreslit jasný. tu čáru. Uh, sexuální asistence je o, o pomoci a o péči uh, lidem s handicapem a seniorům. Na rozdíl od toho sex sexbiznisu není založený na ekonomickém modelu. To mm -hmm. je vlastně, bych řekla, jako takový zásadní, zásadní rozdíl. Mm -hmm. uh, je to například zabezpečeno i tím, že všichni sexuální asistenti musí mít primární příjem úplně z jiné činnosti. Mm -hmm. To znamená, že ta motivace tam opravdu není uh, ta ekonomická, ale ta motivace je pomoci dělat práci, která má smysl, která mm -hmm. má význam. Uh, tím benefitem vlastně nejsou není, nejsou ty peníze, Byť je to služba teda placená, jak jsem uh -huh. zmínila na začátku. Uh, možná je zajímavý říct, jak se ta částka pohybuje. Uh, hodina sexuální asistence stojí 14 korun. Uh -huh. Což... Uh, no, já, to je symbolický, skoro bych řekl. Což teda. je symbolický, přesně tak. Jako uh, ty jo... Zároveň s tohle informací se třeba může pojít i další mýtus a to je třeba to, že ta sexuální asistence je schopná toho člověka úplně zrujnovat. Ty klienti si tu asistenci teda sponsorují sami, neexistuje na to žádný příspěvek, takže z příspěvku, které pobírají z důchodu nebo uhum. někteří samozřejmě vydělávají, uh, si hradí asistenci sami, ale vzhledem k tomu, Zase jako v rámci nějakých pravidel, a z nějakých i jiných důvodů, asistence je možná jednou za řekněme třeba 4-5 týdnů, tudíž mm -hmm. není absolutně jako možný se tímto výdajem vlastně jako zruj, zrujnovat. Mm -hmm. Rozumím. Jaký je takový ten klasický postup toho, když ten klient se vám ozve, řekne, že on nebo jeho blízký by měl o to zájem? Ja. Já bych teda, jestli můžu, mm -hmm. tak já bych uh, primárně řekla, jaký jsou podmínky uh, nebo pro koho je ta sexuální jo. asistence vůbec vhodná. Sexuální asistence není vhodná nebo možná ji poskytnout všem lidem s postižením. Mm -hmm. Proto, aby uh, se člověk mohl stát klientem s sexuální asistence, musí být schopný dát se sexuální asistencí souhlas. Mm -hmm. Takže tam už některé skupiny lidí. Uh, s, Mm -hmm. Jsou vyloučeni vlastně ti, kteří nejsou z jakýchkoliv důvodů schopni dát souhlas. Zároveň ten klient musí být již nějakým způsobem edukovaný a musí rozumět tomu, co sexuální asistence znamená. Mm -hmm. Že je to asistence, že je to služba, že um, to neznamená, že spolu chodíme, třeba mm -hmm. o co tam půjde, aby věděl, um, jaké služby může uh, obdržet. Um, co je v rámci sexuální asistence možné? Aby byl edukovaný, ale zároveň taky o, um, s, o svém těle, aby uměl pojmenovat třeba části těla, aby byl edukovaný uh, v nějakých uh, těch otázkách, uh, které se té sexuality týkají. Mm -hmm. A uh, Mm -hmm. Já teda, no. Já jsem úplně zapomněla, na co vy jste se mě teď původně ptal. Já jsem se ptal, ale jo, určitě díky za tady tohle vysvětlení. Já jsem se ptal, ten postup, ten klient zavolá tak, a pak ano. jak to probíhá. Tak zavolá klient, nebo může zavolat jeho rodinný příslušník, nebo může zavolat um, někdo z nějakého zařízení, kdo se o toho klienta stará. Mm -hmm. Musí to být vždycky, ale po konzultaci s tím klientem. Nemůže se stát, že by sexuální asistence byla překvapením, hmm. protože ten impuls musí vzejít od toho klienta. To okolí ho může informovat, může mu říct, že taková služba existuje, že může mu ukázat třeba webové stránky, může si přečíst informace nebo mu je může zprostředkovat, přečíst mu je. Může i dokonce oslovit sexuální asistentku nebo asistenta podle seznamu, který je na hmm. uh, stránkách v organizace Freji A uh, následně teda, pokud se uh, domluví schůzka, vždycky první sexuální asistenci uh, musí předcházet tzv. úvodní schůzka. Hmm. I ta je spoplatněná, částkou 600 korun za hmm. hodinu. Uh, proběhne pouze jedenkrát přes tou, před tou první asistencí a ta je za účelem toho vůbec jako si povědět, seznámit, se povědět si, co ten klient očekává, co potřebuje. Ta asistentka má možnost se vyjádřit, jestli uh, tohle ona mu může splnit, jestli mu tohle může nabídnout. Mm -hmm. A protože to spektrum těch služeb, které asistentky nabízejí, je velice široké a každá asistentka také nabízí úplně, nebo Každá asistentka může nabízet odlišné služby a um, zároveň nejenom klient, i asistentka po téhle úvodní schůzce mají právo říct, že uh, nechtějí pokračovat uh -huh. Uh -huh. z jakýchkoliv důvodů, naprosto legitimně. Pokud se domluví, že pokračovat budou, že uh, ta asistentka nebo asistent jsou schopni uh, tomu klientovi nabídnout to, co potřebuje, nebo to, co by rád, tak pak už uh, může dojít uh, k té uh, asistenci, mhm. s tím, že ještě, co se týče nějakých těch um, pomáhajících osob, uh, je možné, aby uh, rodinný příslušník nebo někdo z té organizace byli u té úvodní schůzky, ale už v žádném případě u té samotné asistence. Mhm. S tím, že co se odehraje na té asistenci, je ryze uh, mezi, mezi klientem a asistentem, Nikomu o tom nepovídá, neinformuje jo, jo, jo. rodinu, neinformuje nikoho v zařízení. Mm, jasně. Ještě mě možná napadlo, že by bylo zajímavé říct, jaké služby jsou vlastně v rámci sexuální asistence mm. možné. Jak už jsem říkala předtím, ne všichni asistenti nabízejí stejné služby. Mm. Sexuální asistence. Může skončit až pohlavním stykem. Říkám může, protože zdaleka ne všichni asistenti a asistentky pohlavní styk nabízejí. Služby, které si můžete představit, že v rámci sexuální asistence jsou možné, je nějaké primárně teda edukace, samozřejmě, ale dál také možnost, Sdílení svých témat v oblasti sexuality, sdílení intimity, společná nahota například, masáže, jak už jsem zmínila, od běžných až po nějaké erotické nebo tantra masáže, až teda po nějaké ty praktiky, řekněme, nějakou sexuální interakci, čímž nemyslím pouze pohlavní styk. Ale nějaký petting a uh, podobné možnosti. Uh -huh. Někteří klienti můžou mít zájem i třeba o nějaké uh, SM uh, varianty. Uh -huh. Uh -huh. Um, takže záleží záleží na nějaké paletě té nabídky uh, těch jednotlivých asistentů, aby se to tam právě protklo s tou, s tou potřebou toho klienta. Mm -hmm. Takže a toto předpokládám je i hlavním tématem té úvodní schůzky, aby se vyjasnili i ty mantinely, jak přesně, tak, přesně ta schůzka tak. bude probíhat. Mm -hmm. na, na druhou stranu mě napadá, že ta úvodní schůzka, kde ještě, ještě nejste sami dva třeba, tak tam se asi se stane, že na ty opravdu upřímné jak si potřeby se dostane asi až při té <laughs> vlastní, jo. že jo? Ono se dokonce i třeba někdy stává, že nás může kontaktovat rodinný příslušník třeba anebo někdo z té organizace a mají nějakou zakázku, protože mají pocit, že vědí, co ten, co ten budoucí klient vlastně teda potřebuje. Um, pokud jsou přítomní na té úvodní schůzce, může to trošku ovlivnit Já její si průběh. Umím představit právě, no. A pro nás je pochopitelně směrodatné to, co si přeje ten klient. To znamená, zakázkou zavíráme s klientem mm -hmm. uh, a nikoli s rodinným příslušníkem, a zároveň teda se nikomu ani nespovídáme z toho, mm -hmm. uh, jakou službu jsme teda poskytovali nebo no, ne. Jasně, rozumím. Já mám možná tady k tomu otázku, ještě než, než utečeme někam jinam. Řekla byste teda, no asi se stává, ale je to, je to teda častý, že třeba teď, já nevím, rodinní příslušníci objednají a teď tam dojde na nějakou tu úvodní schůzku, je tam nějaká představa a pak teda dojde už na tu samotnou jaksi terapeutickou schůzku a že to je úplně někde jinde, že teda opravdu vidíte, že, že já tady si představím, že by třeba mě jako moje maminka domluvala takovouhle schůzku, tak to si myslím, že by se značně rozcházelo jako s realitou toho, co já bych asi chtěl nebo si představoval. Takže si umím představit, že ta úvodní schůzka je nějaká, je to právě nějakým směrem. Tak jestli, jestli tam ty nůžky jsou opravdu rozevřeny jako často do široka, že vy, vy takhle vy asi nebudete překvapená, protože vy jste asi zvyklá čekat vlastně, jakoby čekat ne. vlastně všechno, ale jestli opravdu se velmi často rozchází ty představy třeba těch rodinných příslušníků, co je potřeba, od toho, co ten člověk pak opravdu potřebuje a chce. Určitě ano, určitě ano. Zároveň musím říct, že to, že na té úvodní schůzce je přítomen někdo jiný, je spíš výjimkou. Jo? Že je to spíš výjimečné. Aha. Je tam ta možnost, mm -hmm. i třeba z důvodu nějaké já nevím, usnadnění komunikace třeba, mm -hmm. ale um, spíš ten klient už na té úvodní schůzce je jo, sám, tato. takže k těmhle jako nějakým nejasnostem jako nedochází. Jo? Spíš mm -hmm. třeba, když to objednává někdo jiný a teď do toho telefonu říká, že... Ten, ten pán by potřeboval nutně to a to, to a, a, to a ono, už... ono pak se ukáže, že vlastně sice něco potřebuje, ale to něco jiného. Jasně, jasně. Rozumím. Mě by teďka možná zajímalo, tak jak se o tom bavíme, jaký vy vidíte tady v této činnosti benefity, jak pro ty lidi, nebo jestli přijdete někde do, mm -hmm. do domova seniorů, jaký to má pro tu společnost benefity provozovat tady tyto terapeutické služby? Mm -hmm. Uh, já bych uh, řekla. To je taková jednoduchá otázka, se, od No, <laughs> no <laughs> Vzhledem k tomu, že vlastně uh, ta sexuální asistence nějak pomáhá těm lidem získávat dovednosti a kompetence, které oni pak mohou použít v tom budoucím životě, uh, tak ten vliv je jako ohromný. A. Hmm. Uh, vy jste se ptali, jaký to má, jaké to má přínos, přínos pro tu společnost, pro společnost ale já bych možná, jaký to, to má přínos pro toho člověka, že jo? Jasně, jasně. Uh, už tak jako z praxe, co můžu sledovat z nějakých zpětných vazeb, uh, tak dochází k ohromnému třeba sklidnění, uh, mhm. dochází... Uh, ke snížení třeba stresu, um, celkově k, lepšímu nějaký, k lepší nějaký psychický pohodě mm -hmm. u těch klientů. Uh, velice často ta asistence je jenom nějakým jako mezistupněm, opravdu, jo? že je to opravdu o tom, že um, se potřebují ujistit, potřebují třeba jenom si zmapovat tu svoji sexualitu, protože se třeba neodváží vyhledávat vztahy, protože vlastně nevědí. A takhle mají možnost si to vyzkoušet, osahat si to, zjistit, co jak funguje, nefunguje a Uh, učit se i třeba nějaký komunikaci s ženou, mm -hmm. um, speciálně třeba lidi, kteří jsou na spektru, že jo, mm -hmm. tak možnost jako bezpečně se učit komunikaci se ženou bez obav, že něco pokazím při tom skutečném rande je vlastně jako ohromně posilující. Mm -hmm. Takže um, ta asistence může být i takovýmhle jako mezistupněm, kde oni pak um, jsou tak nějak jako zdatnější uh, v tom um, Teď jak to říct, jako op v, tom, v, tom, v těch opravdových vztazích. Já teda využiju toho, že i e, ta psychologie je vaším tématem. Takže asi se dá říct, teď mě, když tak opravte, že vlastně ta sexualita nebo i ten jakoby sexuální potřeba je teda asi důležitou složkou vlastně psychické pohody nebo psychického zdraví. Teda asi. Tak rozhodně. Asi no, prožívání sexuality je jednou ze základních lidských potřeb. A... E, já, já jestli můžu, právě protože mě to přijde vlastně strašně zajímavé, že čím více tady o tom bavíme, čím víc jsem se nad tím zamýšlel, že vlastně tohle je taková jakoby možná jedna z posledních oblastí, kde to jakoby šídíme, nebo jo, už se, já nevím, řeší se, řeší se, jestli na děti křičíme, řeší se, jestli je moc nestresujeme, řeší se, co jíme, řeší se, co pijeme, a nějaký well-being a work-life balance se řeší, všechno takovýhle se řeší. Ale tohle je asi pro spoustu lidí velmi důležitou složkou, pro někoho víc, asi pro někoho míň. Motivátorem bych i řekl, mám, vzpomínám si na konkrétní lidi, pro kterých si myslím, že sexualita byla velkou jejich motivací vůbec do jejich jako životního rozvoje, ať už teda to myslím dobrým nebo ve zlým. Ale že to je vlastně věc taková jako popelka trošku, jo? že tohle ještě možná to tabu furt ještě tam je jako vlastně na překážku strašně. Jo, přesně jak říkáte, no. to tabu tam pořád je. Um... Jako, a, a to, může to jako trošku brzdit. No, no, ne, že, má, no že, máme jako, že se řeší, já nevím, poruchy příjmu potravy. Velký téma, já nevím, uh, nějaký body image, velký téma. Jo, neříkejte tlustým, že jsou tlustý, protože je to možná tohle. A tohle je přece obrovská složka, na kterou jako se, se s lidi strašně boje, jako posvítit. Jo? Že se je, řeší mnohem bych, méně významný významné asi věci z hlediska psychiky. Než je ta sexualita. I tak bych tohle. řekla, že od doby po revoluci jsme tady zaznamenali ohromný posun v tomhle tématu a od v tom vůbec, že jsme schopni se o tom bavit, o tom, co se týče i teda zrna těch lidí s postižením nebo seniorů, že vůbec jako připouštíme, že nějakou sexualitu mají. Mm -hmm. To je vlastně jako je velká novinka za těch posledních pár desetiletí. Mm -hmm. I seniori, i naše babičky mají sexualitu a potřebují prožívat a naplňovat. A i lidé s postižením mají sexualitu. Mm -hmm. Není pravda, to zase tak se vracíme klikou k těm mítům, jo. Není pravda, že třeba lidi s mentálním postižením jsou nějak jako hypersexuální. Tamto ty problémy, které mohou být třeba takhle jako viditelné a které můžou tuhle tu domněnku způsobovat, jsou ty, že prostě nejsou třeba jenom správně edukovaní. Uh -huh. Oni mají tu sexualitu, ale protože všichni říkali, že ji nemají, tak oni nevědí, co s ní mají dělat, uh -huh. neumí s tím nakládat, neumí se chovat vlastně v rámci té sexuality vhodně. A pak pak můžou vznikat takovýhle jako domněnky, které se nezakládají na pravdě. No. Uh -huh. Rozumím. Ještě mi napadá k té edukaci obecně. Když někdo by zvažoval, že by se chtěl stát sexuálním asistentem, asistentkou, jaký je třeba ten proces v rámci toho, aby ten člověk mohl tady tuto činnost mm -hmm. vykonávat? To je jedna věc. Nějaká taková, aby měl ten v uvozovkách na to, že to může dělat, mm -hmm. to je jedna věc. A pak ještě k tomu, když klidně dodáte nějaký osobnostní rysy, který ten člověk by měl splňovat, aby byl opravdu dobrým tím asistentem. Mm -hmm. Nejenom z hlediska, že má ten štempel, ale nějak osobnostně, aby to zvládal, aby v tom hmm. úspěšný a pomáhal těm lidem. –Sexuální asistent by asi měl být primárně empatický a měl by mít chuť pomáhat. Hmm. A... –A kudy do –Nějakým toho, teda? způsobem, jsem, jako vyzrálí, jak hmm. už jsem zmiňovala, hmm. mít srovnanou vlastní sexualitu a asi jde jako především o tu empatičnost. Nejde ani až tak o to vzdělání Uh, není podmínkou, jo? jako myslím, třeba není podmínkou vůbec uh, proto být sexuální asistentem mít vysokoškolský vzdělání. Ono to není až tak o tom vzdělání, ale spíš o tom přístupu. Ty to lidi nepotřebují, aby tam přišel někdo, kdo bude hrozně chytrej, ale potřebují, aby tam přišel někdo, kdo je bude brát takové, jací jsou, uh -huh. a kdo k ním bude empatický, kdo jim bude naslouchat a. A dá jim tu péči. Mm -hmm. um, takže třeba to, že já mám vysokoškolské vzdělání, ale neznamená, že je to potřeba vůbec jo. pro tu profesi. A co se týče toho výcviku, um, do toho ten výcvik, která organizuje organizace, nebo zaštiťuje organizace Freja, uh, proběhly již tři uh, cykly. Od toho roku 2015, poslední byl v roce 2021, ve kterém jsem vlastně teda absolvovala já. V rámci těch tří výcviků vzešlo 28 proškolených asistentů a asistentek. Čtyři jsou teda muži, zbytek uh -huh. jsou ženy. V tuhle chvíli ale aktivních bude třeba kolem deseti. Uh -huh. Vždycky aktivní asistenti jsou uvedeni na stránkách organizace Freja. Uh, Asistenti asistentky přicházejí z dvou takových oblastí z pravidla. Za prvý jsou to um, ženy, které mají zkušenost se sexbiznesem. Mm -hmm. Jedna skupina. Druhá skupina jsou lidi, kteří pracují ve sociálních službách. Mm -hmm. Každý mají trošku jiný přístup. Um, každý přináší do té sexuální asistence trošku něco jiného mm -hmm. a, a tím je to moc fajn. Mm -hmm. uh, do toho výcviku není přijatý každý, kdo se přihlásí, lektorky toho výcviku sledují nebo vybírají adepty podle toho, právě jaké mají očekávání, jakou mají motivaci, jakou mají osobnost. Ten výcvik potom je v délce, teď se mi stá, kolem 100 hodin. A je tam teda nějaký teoretický povídání hodně o handicapech, o postiženích, o sexualitě, o, mm, o lidech v seniorském věku, o komunikaci, pak jsou tam teda nějaký ty praktické bloky, které jsem zmiňovala předtím. A po absolvování tohohle uh, výcviku a podepsání etického kodexu můžete být sexuálním asistentem. Mm -hmm. Mm -hmm. Super. Já, já teď jako o tom přemýšlím, jestli jako vnímáte, no to je zase návodná otázka, to jsou všechno jako návodné otázky, já vám mm -hmm. to řeknu, jak to jako vnímám já, s vámi řekněte, jestli se pletu, že vlastně to vnímám jako obrovskou jako nespravedlnost, vlastně tady tu tabuizaci a stigmatizaci tady té práce, protože vlastně děláte práci, která může být asi mnohem těžší, než můžou být jiný služby terapeutického rázu, a zároveň děláte práci, která je nejvíc tabuizovaná mm. a a stigmatizovaná. A stigmatizovaná, že vlastně, jako vlastně máte to nejhorší jako z obojího. Jo? Jo. Že... Je to jeden z těch důvodů, proč tady dneska nejsem vidět, uh -huh. protože byť o, jsem člověk, který má rád, o, když je všechno hodně transparentní, já jsem hodně transparentní a sama za sebe nemám problém být transparentní, o, tak ale mám rodinu, kterou mám potřebu nějak chránit, protože o, ta stigmata jsou kolem téhle profese. A mm, ty reakce mohou být všelijaké. Mm -hmm. Jo, je, je to opravdu trošku tak nějak jako kontroverzní. Je to kontroverzní téma a mm, i ten no. pohled na tu profesi je takový. No, ale ale jako zase co, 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 jako co na tom vlastně jako může být kontroverzního, že ta potřeba existuje, že je biologická, že má vliv na psychiku významný, to asi jsou všechno medicínsky prokázaná fakta. Mm -hmm že někteří ty lidi opravdu nemají jinou příležitost se realizovat, je asi taky jako pravda. Tak jako co nás, co nás, jako vede k tomu jako společnost, že vlastně dospějeme k absurdnímu závěru, že, že tohle dělat jako by z nějakého důvodu mělo být jako stigmatizační. Přem, jestli jste o tom takhle někdy přemýšlela, protože všichni jsme byli, nebo všichni nevím teďka zase, ale jako urologie, proktologie, tyhle témata, Taky jako asi, když někdo dělá kolonoskopie od rána do večera, není to nic moc, jo, ale, ale přesto, přesto jako by tam není nějaká stigmatizace, jo. pořád je to pan hmm. doktor, vy jste Já se domnívám, terapeuti. že je to, je to, proto, že je to pořád práce se sexualitou, uh, nabízí se, že je to tak jako hodně blízce sex biznisu, který sám o sobě je velice hmm. stigmatizovaný, byť si myslím, že taky by neměl být. A um, cítím jako nějaký částečně svůj životní cíl destigmatizovat ženy mm. v sexbiznisu a ženy, které se věnují práci se sexualitou. Um, jo, takže proto myslím, že, mm. že že to stigma kolem toho je. Mm -hmm. Ještě když se bavíme o té zátěží na tu psychiku, když bych Zabřel trošku do vašich koníčků, nebo jak vy, jako lidsky v čistě tom osobním životě, jak dokážete vypnout, ať už po pracovním dnu, ať už děláte to či ono, co je pro vás takový ten odpočinek? Si, si o víkendu zajedete na chatu nebo pustíte si hudbu. Tohle by nás možná taky zajímalo, i ta nějaká hmm. osobní hmm. vaše stránka. Um, jo, o víkendu si ráda zajedu na zahradu, <laughs> to je pravda. Mým největším koníčkem uh, jsou mý dva psy asi. Mm. Těm věnuju hodně volného času, kterého teda moc nemám, ale, ale snažím se snažím se jim dát maximum. Pak mám uh, báječnou dceru, takže mm. s ní taky uh, trávím čas a chodíme rádi do kina mm. a, a na dobré večeře třeba jo. taky. <laughs> no, tak to, to je sympatický. <laughs> jo. To je super. Dobře. Já jsem teda vášnivý vypiskař. No. Jo, jo, jo. To už máme nějaký pořad tady, víte, několik pískaře. No. Ano, ano, Začínám to... vyhledávat, jestli tam není nějaký, nějaký vzorec. No. protože dva díly zpátky jsme tady měli pana doktora s kanisterapeutickým psem. Mm -hmm. Ten je právě z dětské onkologie a má tam psa Bohouše. No a pak jsme ty tady naposledy měli i paní Holubovou a tam má taky dva kanisterapeutický psy, takže ta konexe s těma psama a zdravotnictvím je nějaká no je, až to, je to zajímavé. je to zajímavé no. těch, těch, psů je nějak, jako nějak na nás furt vyskakují no. psy od někud. No. <laughs> Trošku odbočili. No ne, tak možná je to nějaký návodný téma, jo, že asi lidi, kteří dělají náročnou práci, tak, Potřebujou uh, tak mají velice to. často jako ten outlet ty psy, no, hmm. což hmm. je zajímavý spojovník. No. Já se možná zeptám teďka ještě, co byste doporučila lidem, ať už těm, kteří Zvažují to, že by využili, ať už oni, nebo jejich blízkí sexuální asistenci nebo sexuální mm -hmm. asistentku? Jeden dotaz. A druhý, co byste třeba poradila lidem, kteří uvažují o tom, že by se do tohoto oboru pustili jít pomáhat? Um, těm, kteří uvažují o tom služby sexuální asistence uh, využít, bych doporučila podívat se na stránky organizace Freja. Hmm. na záložku sexuální asistence, kde se o ní mohou dozvědět ještě víc, než uh, jsme si tady zatím stihli říct. A pokud je to zaujme, tak ať se nebojí se ozvat. Hmm. A pokud by nás poslouchal zároveň někdo, kdo, koho, by, koho by bavilo být sexuálním asistentem, no tak ať neváhá taky. A ať se ozve, no. jasně. Že to Freja, Freja, Freja je s Y, že jo? Je to Freja. Ano, I, a, jenom vlastně Pro, jo jo. pro posluchače. To, je, to, je, to, byla nějaká ta bohyně, jestli to se je Nordická, ano, z nordické mytologie. Ano, Kdyby ano. někdo nesledoval Tóra a podobně, tak aby, <laughs> aby tušil, odkud, odkud výtrvané. Jo. Dobře. No, já, zku, já, zkusím možná bonusovou otázku. No určitě. Něco vám to zajímá. Jo? Já bych do toho, vložil, byť, byť, samozřejmě tohle je téma, které člověk musí být velice opatrný, aby, aby nesklouznul k nějakému pubertálnímu humoru a nějakému jako posměškám po někde ve 13 letých jako pubescentů. Trošku pozitivní notu, protože uh, někteří z nás jsou si vědomi svojí smrtelnosti a, a narůstajícího věku, ty jsi ještě mladý, ale pojď, pojďte nám dát trošku pozitivná směrem k té sexualitě těch seniorů. Jako naději chcete. Naději, já chci naději, přesně tak, jako naděj že je ohromná. Že jo, že se, že se jako ta představa o tom, že přece babič babičky a dědečko jako to nedělají, ne, že ne, to je, ne, že to je blbost. Ne, ne, ne. Řekněte, Bečka že máme ještě čas všichni. Zrovna před týdnem proběhla báječná konference, která nesla název Sexualita nestárne a sexualita opravdu nestárne. Sexuálně aktivní jsou i seniori v domovech důchodců. Mhm. Uh, sexuálně aktivní Byť ne samozřejmě jako v uh, takové četnosti třeba, co ale opravdu lidé do vysokého, vysok, ne do vysokého, až do smrti prostě. Mm -hmm. uh, takže, takže naději není... si držte. Jasný, jasný, že by končil život <laughs> a ten, nebo všechny tyhle věci, jak se někdy říká, že jako jídlo je, to, je ten sex starých, tak to tak není prostě. Není. není. Uh, Super. I staří lidé uh, Mají potřeby prožívat sexualitu, mm -hmm. může se měnit četnost, může se měnit um, technika, mm -hmm. ale prožitek tý, potřeba prožitku té sexuality, uh, je stále. Je pořád stejná. Jo. Je. Jo. Takže tý je... intimity vlastně té blízkosti. Mm -hmm. jo, um, ono, ona ta sexualita totiž není jako o tom sexu, že jo? Um, proto ani třeba všichni sexuální asistenti nenabízejí pohlavní styk, protože to, co ti lidé primárně potřebují, není úplně ten, ten pohlavní styk, jo, uh -huh. ta penetrace, uh -huh. ale prožitek té intimity, prožitek blízkosti, to souznění jako fyzický um, to je, myslím, to, co je jako naplňující a co je důležité. Uh -huh. A, a to, tak tuhle potřebu mají opravdu lidé. I ve vysokém vysokém věku. Mm -hmm. Takže to by bylo odstranění dalšího tabu, jestli někdo si myslel, že to. A výrazné třeba obavy některých starších, že jo, kteří začínají přemýšlet o těchto věcech. Takže... Mm -hmm. Mm -hmm. No, samozřejmě, ten věk může přinášet různé překážky do té sexuality, zdravotní, mm -hmm. uh, fyziologický, ale pokud je ta chuť s tím pracovat, tak tak je lze jako překonat. No. Je pak škoda, když třeba v tom páru se z té sexuality právě pro ty překážky stane třeba tabu. Mm -hmm. A, a, a pak, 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 je to jako škoda. Jo. Ale je fajn, je fajn, uh, s tím pracovat a, a, mít tu možnost tu sexualitu prožívat. Mm -hmm. Super. Já bych se přece jenom ještě na něco zeptal, když mám takový pocít, Ale bude to pořád že... optimistický, že jo? zvědavý to bude, ale pesimisticky to rozhodně nebude. No, tak doufám, doufám. Mě by třeba zajímalo, když se tady bavíme o těch klientech, jaká je třeba, a teď nevím, jestli to dokážete z vaší praxe nějak zhrnout, jaká, jací bývají, já to řeknu, nejčastější klienty, jestli třeba to Větší procento mužů, menší procento žen, hmm. jestli jsou to spíše, a teď se budeme mavit z toho kvanta těch lidí, jestli, jsou to, jestli o to více žádají třeba důchodci, nebo jestli jsou to spíš víc třeba handicapovaní. Jaká je vůbec ta struktura nebo to množství těch lidí, jestli to jde nějak takhle zhrnout? Je dramatická většina mužů. Hmm. Um je to dáno nějakým jako nastavením mužů a žen. Muže jsou zpravidla více tak nějak jako zvyklí nebo nastavení využívat takovýchhle obdobných služeb. Mm -hmm. Je jim to nějak jako bližší, nebo je to pro ně mm -hmm. nějak přijatelnější. Pro ty ženy je to spíše uh, tabu. Um, a nebo tak prostě nastavené uh, nejsou. Mm -hmm. Takže uh, klientela je zejména uh, zejména mužská. Mm -hmm. uh, co se týče jako spektra rozmanitosti um, těch typů třeba handicapů, nebo lidí s, s, typu, s, s typy, s různými typy handicapů, mm -hmm. tak bych řekla, že um, je to tak spravedlivě jako rozloženo. Um, nebo co mohu říct ze své zkušenosti, takovým nějakým jako rovným poměrem velká skupina uh, lidí s fyzickým handicapem, um, kteří třeba... Nás vyhledávají i třeba muži po, muži po nehodách, kteří potřebují i třeba zmapovat, jak najednou ponovu to funguje nefunguje, Aha. jaké jsou možnosti. A ty možnosti jsou, což je hrozně jako super, jenom je objevovat. Um, ale zároveň i fyzicky handicapovaní, kteří jsou třeba je, fyzicky handicapovaní od narození. Uh, další skupinou velkou jsou um, lidé na spektru. Uh, velkou skupinou jsou lidé v seniorském věku, uh -huh. um, jak v nějakém tom vyšším seniorském věku, anebo třeba v nižším seniorském věku. Poměrně široká skupina je mužů po operaci prostaty, kteří uh -huh. hledají vlastně, jak tu sexualitu znovu nastartovat po tom zákroku. Uh -huh. um, hm nevím, setkávám se s klienty, kteří jsou třeba zrakově handicapovaní taky uh -huh. a i mentálně uh -huh. handicapovaní. Uh -huh. Takže řekla bych, že je to tak jako rovnoměrně. Rovnoměrně, není tam nějaká výrazná skupina? Ne. Dobře, jasně. <laughs> uh -huh. Děkuju. Možná ještě, jak jsem mluvila o tom, že je ta drtivá většina mužů, a vy jste to tam nějak trošku nastínila, takže z vašeho pohledu tam hraje i ten faktor, že třeba pro ty ženy je to větší tabu, anebo může to být i tím, že třeba ty ženy si s tou sexualitou umí třeba lépe poradit. Nebo je to spíše to tabu. To mě napadlo, když jste hmm. o tom mluvila, že jsem si říkal, že je drtivá, drtivá většina mužů a jestli i třeba z praxe jste dokázala si nad tím takhle zamyslet, že jasně, když se řekne obecně asi v sex biznisu, že je to úplně zjednoduším, na to, když tak vystříhneme, že drtivá většina mužů se třeba dívá na porno nebo něco takového, tak jestli ty ženy umí s tím pracovat, anebo je to prostě to tabu, že hele, tohle je, hlavně se, nevím, na porno se hlavně koukají chlapi, ale vůbec se neřeší, že se na to můžou dívat ty ženy. že na porno jenský. koukají ženské. No právě, ale že třeba to, i tady to tabu může, nebo tady ten názor na to může ovlivňovat to, že třeba ty Ženu tolik nevyhledávají? Um, ne, myslím si, že tohle jsou nějaké jako mýty, hmm. ale um, myslím si, že i ženy mají stejně, stejně zájem o sex jako muži hmm. a, a sledují taky porno. Ale um, u toho vyhledávání tohoto typu služeb, um, myslím si, že ty ženy jsou trošku. Asi jinak jako nastavené mm -hmm. a proto, proto um, k takovému typu, služeb prostě jo. nesahají. Jo, jo, jo. Mm -hmm. Dobře. Jo. Jsem to trošku. jsem to trošku rozčízlom. No, to stále zpseno, tak trošku už takový jako trošku, jestli ten patriarchát, tam ten feminismus mohl. Ne, ne, jste, ne. Já si myslím, ale... že to je takový, takový to stigma. Není to, že bych si to myslel, ale že někdy se člověk setkává těma jednoduchýma pohledama na svět. Takže říkal jsem si, že se vtávám. Jo, tak já myslím, že to můžeme že zakončit. Dobře, dobře, OK.